Dobrý den. Já vás vítám na další sérii přednášek, které proběhnou v rámci Dne vědy tady na Filozofické fakultě. Tento blok má název Vidí věci jinak a v rámci ní se setkáte nejen s akademiky z Filozofické fakulty, ale i s vědci a jinými zajímavými osobnosti z různých oblastí vědy a umění. A snad se ukáže, že ty vědy, které se pěstují tady na Filozofické fakultě, nemají k těm dalším odvětvím tak daleko, a pokud ano, takže jsou alespoň schopné vést plodný a zajímavý dialog s nimi. Hned první přednáška Dějiny v mediálním prostoru se zabývá obrazem dějin v českých veřejnoprávních médiích a přednesou ji paní docentka Marie Šedivá-Koldinská a pan docent Michal Stehlík. Abyste věděli, že to jsou osoby skutečně povolené, tak já vám na začátek prozradím, že docentka Marie Šedivá-Koldinská vystudovala historii zde na Filozofické fakultě. Od roku 1998 působí na Ústavu českých dějin, nyní jako vedoucí semináře raně novověkých dějin. Věnuje se mimo jiné historické paměti v novodobých českých dějinách a jako scénáristka a moderátorka spolupracuje s Českou televizí na cyklu Historie CS, za nějž obdržela v roce 2013 cenu Václava Havla za přínos díla občanské společnosti. Docent Michal Stehlík je rovněž absolventem historie a také slovakistiky na Filozofické fakultě. V letech 2006 a 2014, jak možná víte, byl rovněž děkanem Filozofické fakulty. Jeho hlavním odborným tématem jsou moderní české a slovenské dějiny. Je rovněž autorem řady výstavních projektů a kromě toho, že přednáší zde na Ústavu českých dějin, působí také jako náměstek generálního ředitele Národního muzea. A já už jim nyní předám slovo. Dobrý den. Myslím, že název sekce Vidí věci jinak nebude psychiatrickou diagnózou, ale pohledem vědců na věci kolem nás trošku jiným způsobem, než jak by to bylo vnímáno, řekněme, šedivě akademicky. Každopádně my jsme zvolili dějiny v mediálním prostoru právě z otázky, jak témata zejména těch moderních nebo moderních a soudobých dějin vstupují do prostoru ve veřejnoprávních médiích. Nebudeme se bavit o těch komerčních, kde bychom toho příliš mnoho asi nenašli a vlastně jsme si to trošku rozdělili vlastně podle vlastní zkušenosti. Není to, že bychom mluvili o něčem, co budeme nějak analyzovat zvenku, ale jak už bylo řečeno, tak kolegyně bude mluvit i sama za sebe, má zkušenosti s Českou televizí, já spíše s Českým rozhlasem, takže postupně vlastně trošku ukážeme, jak přehled toho, co vlastně funguje v tom veřejném prostoru, za mě teda zejména rozhlasovém, tak i otazníky, které se kolem toho vlastně vznášejí, respektive co se vůbec sděluje a kdo to sděluje široké veřejnosti, jestli jsou to opravdu ti profesionální historici nebo třeba nadšení amatéři. To je taky velká otázka pro veřejnoprávní média. Takže toliko jenom za mě stručňoučký úvod, než se pustím do první části rozhlasové. Poprosil bych i kolegyni. Takže dámy a pánové, já vás i za sebe vítám na tom našem dnešním setkání. Jak už naznačil pan docent Michal Stehlík, tak ono se nám to svým způsobem vlastně rozdělí na takové dva bloky. On se zaměří na tu rozhlasovou problematiku, já na tu problematiku televizní. Asi přínosné to naše dnešní sezení může být v tom, že vlastně oba dva jsme na jednu stranu historici, ale zároveň jsme nějakým způsobem vtaženi do soukolí těch dvou různých veřejnoprávních médií. A v podstatě zažíváme takovou, i když tady byla řeč o tom, že psychiatrické diagnózy dnes nebudou, tak já si přesto jednu dovolím, zažíváme oba vlastně takovou trošku schizofrenní situaci, protože to médium, které je nám blízké, vlastně vidíme současně zevnitř a současně ho vidíme zvenku. Nemůžeme úplně vystoupit z té své identity historiků, ale zároveň taky nemůžeme úplně rezignovat na tu svou identitu lidí, kteří jsou nějakým způsobem vlastně vtaženi, včleněni do vzniku historických pořadů nebo pořadů nějakým způsobem prostě reflektujících historickou problematiku, ale oba si myslíme, že možná právě tohleto propojení dvou pohledů, pohledu vlastně částečně zevnitř a pohledu zvnějšku nemusí mít jenom čistě jaksi schizofrenní výsledek, ale může mít výsledek možná i inspirativní z hlediska dalšího zamýšlení nad tím, jak vlastně s dějinami v mediálním prostoru dál. Takže já si teď dovolím předat slovo panu docentovi Stehlíkovi. Asi
asi tak na jeho zhruba půlhodinovou přednášku a poté na něj zhruba zase půlhodinovým blokem navážu já sama. Tak já děkuji opět za slovo. Zdá se, že technika funguje. Pokud se chceme podívat na veřejnoprávní médium, na Český rozhlas, jakým způsobem se věnuje historickým tématům, jestli to má nějakou dramaturgii, nedej bože logiku, kdo připravuje ony pořady a jakými tématy se zabývají, tak je asi nutné si zmapovat prostor, ve kterým se aktuálně pohybujeme. Český rozhlas je médium, které je poměrně rozvětvené, máte to vlastně před sebou, já jsem to trošku dal v pořadí stanic, kde bychom předpokládali nějaká historická témata, ať už z tradice nebo z nových, z toho posledního období, tak rozhodně můžeme očekávat, že zejména ty, řekněme spíše kulturně historické pořady najdeme na Českém rozhlase Vltava. To, co je teď nový fenomén a pokud bude schválena legislativa tak, aby Český rozhlas dostal ten takzvaný čtvrtý okruh, tak celorepublikově by měl působit Český rozhlas Plus, kterému se budu věnovat možná i potom více, protože to je trošku zvláštní stanice, která si nese mnoho z let minulých, z hlediska jisté kontinuity typu vysílání. A zároveň je to stanice, která by měla být skoro tou hlavní, která se bude věnovat historickým tématům. To je takzvaná pluska, která vysílá již dnes, ale poměrně omezeně. Navíc ji více méně dobře naladíte přes internet a podobně a ten čtvrtý okruh, pokud bude schválen, tak bude trošku jiná písnička. Kdybych se vás zeptal, jestli vnímáte historická témata v radiožurnálu, tak se asi dobereme k tomu, že tato hodně zpravodajsko-proudová stanice se maximálně bude věnovat výročím a něčemu, co bude staženo k aktuální politice. Samostatnou kapitolou je Český rozhlas Dvojka, kdy je to zejména svázáno s tím naprosto nepřekonaným zatím rozhlasovým fenoménem Toulek českou minulostí, který je tak hyperúspěšný, až ostatní historické pořady jakoby neexistovaly. A samozřejmě nějaká historická témata, ale zase ne úplně systematicky adle, spíše na Tyrelu a vnímání redaktorů se objevují v tom regionálním vysílání. Samostatnou kapitolou, která myslím, že aktuálně v rozhlase, byť to bude znít zvláštně, je nejúspěšnější a rozhlas ní vstupuje i do vod, kdy si myslím, že ještě ani televize není tak v některých projektech úspěšná, je otázka nových médií a těch novomediálních projektů, které se týkají vysloveně historie. Také pokud fungujete už na sociálních sítích, já to budu ukazovat, tak jsou to projekty, které mají prostě ohromný úspěch a dokonce získávají nějaké ceny. Tak to by bylo jakoby zmapování toho, v jakém prostoru se pohybujeme z hlediska vysílání, ale kde se pohybujeme z hlediska typu nebo typologie pořadů. Už jsem zmínil ty v uvozovkách fenomenální Toulky českou minulostí, to je prostě nekonečný příběh, který je populární už prostě léta a běží si trošku vlastním životem. Potom je to spolupráce vlastně s občanským sdružením a fungování takového silného seriálu Příběhu bezpráví. Dříve fungovaly hovory o historii, což byla záležitost už neexistující stanice Českého rozhlasu 6, či pokud jste ještě poslouchali digitální rozhlas Leonardo, tak tam byly tematické celky poměrně hutného vysílání, které se z velké části, což také budu zmiňovat, věnovaly soudobým dějinám. Tam jde o to, že rozhlas se tlačí spíše do těch dějin, které jsou nám čím dál blíže, než by dělal nějaký rozbor fenoménu 19. století, či teď je možná výjimkou první válka. Pořád Kořeny se čas od času dotknul historie a pak Historie plus, to je ta nová věc, kterou lze již nazvat trošku systematičností, kdy se rozhlas snaží připravovat vlastně určité schéma, jak se dívat na dějiny, respektive která témata rozvíjet. A jak už jsem zmínil, a vždycky to mám trošku odraženo, ta, jak už webově, ale zejména facebookově a twitterově nové způsoby, pak je to ta otázka, která je stejná pro všechny veřejnoprávní rozhlasy v celé Evropě, kde končí hranice rozhlasu a začíná hranice obecně médií, protože když si uvědomíte, že i Český rozhlas udělal z mého pohledu, byť jako předseda rady bych si takto tvrdou kritiku snad neměl dovolit, je to věc názoru, udělal podle mě tu zhuvěřilost, že nacpal do svých studií kamery, abyste mohli vidět ty lidi, kteří zrovna mluví na mikrofon v těch statických pózách, tak to už je vlastně rozhlasově zbytečné. Já si myslím, že rozhlas je prostě o slově a měl by si držet svoji roli a nepronikat někam a nehrát si na rozhlasovou televizi v konečném důsledku. Ale ta nová média je spíše pozitivní otazník, jak je využívat pro to, aby se třeba dal využívat rozhlasový archiv. To je docela veliké téma, které se teď projevilo v několika projektech jako velmi pozitivně.
To, co bych nazval tím proudově zpravodajským nesystematickým vysíláním o historii, tam, jak už jsem zmínil, prostě povede ten radiožurnál Dvojka či Regiony, kdy prostě si veřejnoprávní rozhlas, ať už to vnímáme v dobrém či schematickém, musí odehrát záležitost prostě zásadních výročí, připomenutí některých událostí a podobně. Také když se zaměříte na vysílání veřejnoprávního média v den státních svátků, tak i se snahou to vnímat nějakým způsobem v posilování identity vůči naší vlasti, jsou to prostě věci očekávatelné. A ta nesystematičnost je v tom, že tam nevznikají samostatné třeba seriálové produkty a podobně. Je to opravdu zpravodajství, to znamená, pokud je nějaké aktuální téma, v mnohém se radiožurnál Dvojka i Regiony čas od času věnují historii tím způsobem, že na nějaký provokativní výrok například paní poslankyně Semelové, což prostě bývá velmi často o našich soudobých dějinách ve smyslu doby komunismu, rozhlasy pozve historika a pozve si někoho z jiného politického spektra a vlastně točí toto téma v těch nejrozšířenějších poslechovostech, kde se bavíme o statisících posluchačů. Zatímco, když se bavíme o Českém rozhlase Plus, když se bavíme o Vltavě, tak jsme v několika desetitisících. To je ohromný rozdíl a Český rozhlas v něčem možná, a teď to neříkám jako kritiku, spíš konstatování, u těch proudových zpravodajských relací vlastně rezignuje na ta témata mimo ten rámec výročí, státních svátků nebo aktuálních témat, kdy se snaží snad i vzdělávacím nebo edukativním způsobem to propojovat. Ten komunismus jsem tam uvedl, protože to je nejvděčnější téma, které se často používá. Je docela zajímavé, že když se podíváte, že Česká republika a společnost vnímá jako jeden z největších problémů otázku korupce a korupčních afér je tady docela dost, skoro každý týden, tak já jsem nenašel moc reportáží na zpravodajských serverech či proudovém vysílání, které by třeba se dívaly a srovnávaly korupci minulých 40 let první republiky, toho, co je dnes. Jako bychom se v tomhletom ocitali někde ve vzduchu, ale my rozhodně nejsme ve vzduchu. Takže trošku je tady taková moje mírná vnitřní kritika, že se v některých tématech jako příliš aktualizujeme, aniž bychom se dívali na kořeny některých událostí. Neobjevuje se velká kritika 90. let a toho privatizačního, což jsou také dějiny privatizačního boomu. Takže zůstává to trochu na povrchu a zůstává to v té jakoby roli. Musíme odehrát výročí státní svátek a když někdo řekne hodně provokativní tezi o Miladě Horákové, tak i do radiožurnálu dokonce smíme pozvat historika. Tak to jsme trošku v situaci, která není úplně pozitivní. Český rozhlas Plus, já to vnímám jako největší naději, ale zároveň v uvozovkách možná zatím intelektuálně uzavřenou, je to prostě několik desítek tisíc lidí, kteří to poslouchají. Už teď se zdá, ovšem proto to říkám jako naději, že pokud by Český rozhlas Plus získal tu celostátní frekvenci, tak patrně překoná Český rozhlas Vltava. Teď ty poslední průzkumy o vysílání i přes internet a další ukazují, že ta témata téhle analytické stanice jsou velmi poslouchaná. Takže skoro bych se vsadil, že pokud 1.10. se objeví Český rozhlas Plus jako celorepublikově, že vystoupá na možná nějakých 50 tisíc v rámci poslouchanosti, ale pořád jsou to při 10 milionech obyvatel samozřejmě čísla trochu jiného charakteru. Ale pokud bychom hledali na vlnách Českého rozhlasu něco, co bychom nazvali systematickým a pozitivním přístupem k historii, pozitivním ve smyslu, že se ta témata otevírají a dokonce se diskutují, řekněme, v interpretacích a ne v nějakém černobílém vidění, tak by to byl Český rozhlas Plus. Tady, jak jsem řekl, kdysi fungovaly hovory o historii, a tady trošku přeskočím, než se zase vrátím. To Plusko je vlastně relativně nová značka a nové vnímání a tady si to nese sebou vlastně jistou tradici, která může být problém, nemusí. Fungovalo zde Rádio Svobodná Evropa, jak víte, jednak teda zahraniční vysílání následně s přesunem do Prahy a poté se toto vysílání, když bylo konstatováno, že již není třeba, protože český národ a stát je demokraticky vyzrálý a nepotřebuje podobnou stanici. A teď si tam ty uvozovky dejte nebo nedejte. Tak každopádně toto vysílání se transformovalo do Českého rozhlasu 6, to je takzvané šestky, která fungovala i v jiném prostoru. Každopádně si nesla tu tradici, ať už osobnostmi, či názory té svobodné Evropy. A ta svobodná Evropa, což jednak kdo jste ji poslouchali, nebo kdo ji jak historicky vnímáte, musela být a priori prostě názorově vyhraněná, musela některé věci pojmenovávat i trošku černobílej, každopádně ostřeji a musela a nasvěcovala v
uvozovkách velmi silně témata soudobých dějin z hlediska diktatur, totality a dalšího. To je prostě odkaz, který si i to Plusko v těch historických pořadech nese. Byť ta historie je samozřejmě mnohem různorodější, tak tahle tradice, která zůstala prostě z RFI a potom šestky, volně, ať už ad personam, nebo skrze témata, přechází i do toho Pluska. Takže pokud byste hledali nějaké velké seriály na téma sociální dějin a podobně, tak je moc nenajdete, budete mnohem více sledovat příběhy ve zprávy, budete se bavit o normalizaci STBácích undergroundu, a to budu potom ukazovat, jako by si to sebou táhlo, a teď to nehodnotím, vlastně tu tradici jenom výsekového vnímání dějin z hlediska vysílání Českého rozhlasu, a ten pohled se hodně koncentruje na 20. století. Navíc Český rozhlas Plus do sebe sloučil nejenom tu šestku, ale i Česko, což byla také stanice na vlnách BBC, což se trošku ta stanice zase mírně rozvolnila nejen do té analytické, ale i částečně zpravodajské. To Plusko tím pádem, když si udržuje tu tradici svobodky, jak by se řeklo rozhlasovým slangem, tak aktuálně v podstatě tam běží seriál pořadu Portréty, ale pokud si prokliknete ty portréty, tak máte velmi dobře zpracované portréty z Dzeržinského, Kujbiševa, lidí kolem Hitlera a podobně. Je to jakoby pohled na ty osobnosti spjaté s diktaturami a totalitou. Jsou to velmi dobře analyticky, ale i názorově, jako řekněme, prameně podložené věci, z velké části dělají profesionální historici, kteří zároveň umí komunikovat skrze ta rozhlasové vlny. Ale zůstává to jakoby v té tradici toho pohledu na diktaturu či totalitu. Nerozšiřuje se to do jiných témat. A když se podíváte na seriály, které běží na Českém rozhlase Plus, tak opět jakoby to drží tu identitní, bych řekl takhle škaredým slovem, nebo obsahovou názorovou linii, která se hodně věnuje, jako kdyby to byla Svobodná Evropa pořád svým způsobem. Takže tam máte seriál, který je teď nejnovější, teda já bohužel na něm i spolupracuji, kde je to Rozdělení železnou oponou, Příběhy otců a synů. Zase je to o tom, co způsobila akce Asanace na přelomu 70. a 80. let v osudech lidí. Zase tam nasvěcuje jenom určitý dějiny. Podobně tam běžel docela dlouhý seriál Příběh undergroundu, minulý rok jeden z nejúspěšnějších seriálů Fenomén Karel Kryl, který zase ale hovořil prostě o té době ve smyslu exilu, ve smyslu diktatury, případně mikroseriál Normalizace. Teď už se to trochu mění, kdy pokud vím, připravuje se zase mikroseriál, který by měl být natáčen teď na jaře, který se bude dívat na ekonomicko-sociální situaci v Československu mezi lety 45 a 55. A není to jenom taková ta diktaturní, totalitní, černobílá prostě seriálovost o osudech, ale bude to otázka reparací, Marshallova plánu, co způsobilo to, že Sovětský svaz odchází z Rakouska ve střední Evropě, neutralita. Už to bude nasvětlení zase trošku něčeho jiného, ale pořád si to tu jakoby tradici svobodky nese. Příběhy ve zprávě už jsem zmínil. Mikuláš Kroupa a jeho občanské sdružení dělá úžasnou práci, kde vlastně zpovídá desítky a stovky lidí, a ty příběhy se vlastně na vlnách Českého rozhlasu, ale zároveň v televizi objevují. Ale je to zase spolupráce s konkrétním sdružením. Velmi používaný poslední dobou je archiv, kde lze najít úžasné poklady. Jenom zmíním, pro historiky je to hodně zajímavé a ne tak často využívané, ale když teď konkrétně se babrám několik let v případu babické vraždy 1951, tak najednou na vás vypadne, že v archivu Českého rozhlasu je minimálně používaný 4-hodinový záznam z toho soudního procesu. A najednou jako historik nemáte jenom fotografie těch lidí a výslechy, ale i hlasy, a ten charakter doby dostává trošku plastičtější výraz. Takže rozhlas je nesmírně bohatý na svůj archiv, který doposud nepříliš využíval ani on pro své vysílání, ale vlastně nebyl vnímán možná ani historiky v tom, že když se zpracovává konkrétní událost, jaký měla obraz v tom veřejném prostoru, což je zase vůbec jiná otázka. A Český rozhlas Plus se té historii věnuje v pozovkách také ve smyslu aktuality, to znamená vstažení se k těm výročím, ale analytičtějším způsobem a trochu jinak.
Tady bych to zase zkonstatoval a v uvozovkách případ Českého rozhlasu Plus uzavřel tím, že doposud se drží na té linii svobodné Evropy. Neříkám, jestli je to dobře, špatně. Z velké části je to dáno také tím, že my se bavíme o nějakém systému veřejnoprávních médií, ale každé médium má tvoří lidé, konkrétní redaktoři, kteří si samozřejmě nesou jak svůj osobní příběh, tak třeba svoji specializaci a nedají se vyměnit ani ne ze dne na den, ale z roku na rok. Takže samozřejmě, pokud lidé zpracovávají nějaká témata a vymýšlejí si seriály typu právě Undergroundu Kryla, příběhu Železné opony Bezpráví, tak vlastně budou fungovat na podobná témata asi i dále. A je to třeba o rozhodnutí dramaturgie Českého rozhlasu, jestli prostě nejí taky názorově prostě do uvozovkách jiné, neříkám zpochybňující, ale interpretační historie. To je spíše o dramaturgii do budoucna. A zatím si to drželo jakousi personální obsahovou tradici. A myslím, že pokud Český rozhlas Plus do budoucna bude chtít být tou stanicí, která ta historická témata otevírá aktualizačně, ale zároveň kvalitně, tak musí ta dramaturgie být vytvářena trošku jinak, a ne, že si vlastně dva, tři redaktoři řeknou, já zrovna dělám tohle, schvalte mi to na redakční radě a já budu dělat seriál. Jde to takhle dělat, ale pak v tom nenachází mnoho systému. Takže to je jenom mírné riziko Českého rozhlasu Plus a to zmiňuji s vědomím, že jednak jsem se na části pořadu podílel a jednak si myslím, že je dobré tato témata otevírat, ale samozřejmě ta širokospektrálnost a pluralita historie je trošku složitá, pokud jste veřejnoprávní médium, které musí být i vyvážené a nasvětlovat věci z různých stran. Právě ty příběhy Bezpráví jsou důležité nejenom proto, že jsou primárně spojeny také s Českým rozhlasem, a nejenom proto, že mapují osudy po roce 1948 a vnášejí do té takzvaně velké historie ty konkrétní lidské příběhy. Je to jednak pozitivní moment spolupráce s občanským sdružením, protože samozřejmě každá kamenná instituce a i Český rozhlas je kamenná instituce, jakkoliv se může tvářit komunikativně, tak je dobré, když je spoluprací občerstvována s jinými institucemi, ale tady je to důležité také v tom, že zrovna ty příběhy Bezpráví mají takový potenciál a takovou podporu, že propojují televizi, propojují publikační výstupy, internet, dokonce ceny příběhu Bezpráví, respektive ceny paměti národa, které jsou propojeny v rámci těch aktivit. Takže najednou nejde o nějaký jeden konkrétní pořád, ale jde vlastně o iniciativu, která rozhlas používá jako jednu z mnoha, že rozhlas není ta podstata. Na druhé straně právě ty příběhy Bezpráví mají docela dobrý vstup do škol, což bývá obrovský problém, jakým způsobem vlastně ty dějiny vnášet nejenom do široké veřejnosti v úvozovkách dospělých, ale té nové generace, která má dostávat nějaké příběhy, a aktuálně nepředpokládám, že nová generace si v 8 hodin večer v sobotu pustí pořad Rozdělení železnou oponou a bude tiše hodinu sedět ve svých 14 letech, nebo kolik bych tak dal ten pubertální průměr, a bude poslouchat tyto dějiny. Tam ta komunikace musí být samozřejmě jiná. To už se dostávám k tomu, co jsem naznačil na začátku a co je ta šance Českého rozhlasu a vůbec podobných médií, jak oslovovat, byť u toho zůstane ta otázka, jestli je to pořád ještě rozhlas, jak oslovovat i jiné generace, respektive lidi, kteří pracují s novými médii. A tady ten projekt Znovu 89 byl naprosto mimořádný v tom, že rozhlas si dal docela práci, a tady musím zmínit, protože to je důležité, že výrazná část toho týmu, který připravoval Znovu 89, pracuje v Českém rozhlase, ale je spjata s Filozofickou fakultou, vesměs jako absolventi či nadále spolupracující na dalších projektech. Zmíním jméno kolegy Dušana Radovanoviče, který stál prostě za tímhle projektem a nechal na tom hodně práce, takže to už je ta historická věda, která se dokáže přelomit do veřejnoprávního média a vlastně funguje a komunikuje trochu jinak než v uvozovkách pouze akademicky. Co byl vlastně projekt Znovu 89? Byl to projekt, který vlastně začal, teď vám neřeknu, který den, ale v podstatě den po dní dokumentoval na nových médiích, jako Facebook, Twitter a webové stránky. Den po dní dokumentoval události podzimu 1989 ve smyslu sametové revoluce, ať už to budeme nazývat jakkoliv sametové revoluce. To znamená, v těch nových médiích se facebookově, twitterově objevovaly zprávy, že v uvozovkách právě teď jedná ústřední výbor, který zvolil Urbánka, právě teď došlo k rezignaci, právě a byly tam propojeny rozhlasové ukázky, fotografie, částečně videosekvence, hodně to bylo o tom rozhlase samozřejmě vztahováno. Mělo to mimořádnou úspěšnost na těch sociálních sítích, hromě se to šířilo mezi mladší generací, a vlastně to, že si dal rozhlas tu práci,
a vytvořil v rámci nových médií samostatnou platformu, která jakoby se vrátila o těch 25 let zpátky a dokumentovala tu dobu, tak dokázalo přitáhnout ty lidi k poslechu rozhlasového archivu. V konečném důsledku ta návštěvnost stránek rozhlasu šla opravdu geometricky nahoru a najednou ten archiv byl využíván úplně jinak a lidé si prostě se zájmem ty 3-5minutové sekvence poslouchali, jak to bylo kdysi a navíc, což velmi doporučuji, rozběhlo se takzvané Rádio Retro, který vám v ten samý den, který žijeme dnes, když jste si proklikli na internetu, tak vám vysílalo to, co se vysílalo 15. listopadu 1989, jak Československý rozhlas vysílal. A vlastně už to zase vám způsobí v úvozovkách jako nějaký emoční zážitek proti tomu, co žijeme dnes a co byly brány hlavní zprávy tehdy, jak ugandská delegace byla přijata Gustavem Husákem a přijala státní vyznamenání. Prostě způsob informací o tom, co se dělo tehdy a dneškem byl docela dobrý tím takzvaným rádiem retro a to byla dobrá práce s historií. A zase ten projekt měl takový potenciál, že se mu podařilo vlastně přestoupit hranice rozhlasu, vznikla kniha, byl to sice jednorázový projekt, ale dokázal prostě přitáhnout pozornost a vlastně ty stránky fungují doteď, člověk se k tomu může vracet, byť už to není tak akční, aktivní, když jste to žili každý den, pokud jste sledovali tu stránku. Od minulého roku běží dlouhodobější projekt před 100 lety, opět prostě web, Facebook, Twitter, který je zaměřen na první světovou válku a události 14 až 18. To je čtyřletý projekt, kdy zase rozhlas využívá nová média, Facebook, Twitter, líčí tam osudy od prostého českého vojáka po politiky, můžete jako prožívat i osudy těch lidí, kteří jdou do Haliče a válčit a podobně. A je to projekt na 4 roky, který rovněž vlastně seznamuje s historií. Tady s tou logickou nevýhodou, že pokud nám rozhlas začíná vysílat až ve 20. letech, tak tam není mnoho těch rozhlasových ukázek, respektive jenom takové ty retro vzpomínky na první válku a podobně. Takže to není přímo propojeno s archivem rozhlasu tímto způsobem. Ale také je to velmi úspěšné, nabaluje to na sebe ty takzvané fanoušky. Zase, Český rozhlas si rozhodně nevymyslel nic, co už by tady nebylo. Když se podíváte na podobné projekty, zejména v anglosaském světě, druhá světová válka, prostě den za dnem, tak jsou to obrovské projekty, na kterých pracují celé týmy lidí. Ale mělo to ohromnou výhodu, že ten rozhlas, který ať už si budeme myslet cokoliv, je pořád brán jako jistým způsobem konzervativní médium, když odečtu Radio Wave, které jako je většinou, ale to konzervativní médium, tak přitažení té nové generace je docela důležité právě způsobem, řekněme, novomediálním a pak se můžeme hádat a bavit o tom, jestli je to ještě rozhlasové nebo co to vlastně je. Podobně teď se rozbíhá projekt Hrdina.cz, který je z jedné strany chvále, z druhé obdivován, jestli si potřebujeme vyrábět hrdiny. Každopádně rozhlas připravil portréty 70 příběhů v uvozovkách od Husa po 20. století, kdy kombinací zase webových stránek, kde jsou příběhy, kde jsou zpracované třeba hry, komentáře historiků. Je to vlastně portál rozhlas.cz, Lomítko Hrdina, když se na to podíváte. Je to hodně zajímavé a zase základem je, že historici, kteří jsou v tom analytickém oddělení Českého rozhlasu, připravují tento projekt, respektive absolventi historie. Jsou to lidé z filozofické fakulty, kteří působí v tomto médiu jako velmi, velmi silná kvalitní skupina, která dokáže propojovat jakou znalosti nebo schopnost analýzy dějin a historie s tím, co teď funguje. A tady to není záležitost Českého rozhlasu Plus, je to záležitost Českého rozhlasu Vltava, protože samozřejmě příběhy skrze několik století nesvážete nějakou čistě jako historickým seriálem, ale ta Vltava umožňuje i, řekněme, kulturní pohledy, to znamená dramatizace a další způsoby. To, co Český rozhlas teď bude zkoušet v tomto roce, a jsem hodně zvědav na úspěch, je, že se inspiroval BBC a tím anglosaským způsobem a připravuje takzvané, by to je hrozné nečeské slovo, dokudrama. To znamená dramatizace konkrétních historických událostí v nějakém dokumentu a jestli znáte spíše ty anglosaské seriály, filmové nebo televizní, kde prostě se kombinují herci a konkrétní historické záběry a události, tak o něco podobného se rozhlas chce pokusit v pilotních 2-3 pokusech letos. Má to být také spjato s Českým rozhlasem Vltava, takže uvidíme, jak to bude úspěšné. No a abych tak akorát dočerpal tu půlhodinku, tak se ocitám
a také u otazníku, aby to nebylo jenom popisné. Já jsem se snažil spíše průletem vlastně ukázat to, co teď Český rozhlas nabízí, respektive nabízel v horizontu posledních let. To, co je asi v tom důležité, je říct, že pořád se Český rozhlas asi logicky drží spíš soudobých než moderních dějin, to znamená 20. století, nejlépe od roku 1948 až k nám. To znamená, postupně opouští, respektive nespracovává ta témata, která jsou v uvozovkách moc historická a snaží se to nějakým způsobem aktualizovat. Nehodnotím, jestli je to dobře, špatně. Myslím, že mnoho kořenů, jak problémů, tak procesů v naší společnosti je nejenom o posledních 40-60 letech, ale může být i mnohem hlouběji. Každopádně rozhlas se zabývá tímto. Zároveň vsadil, a podle mě dobře, na nějakou kombinaci s novými médii, že nezůstal jenom v tom vozovkách klasickém kamenném vysílání. Nehledě na to, že i Českou republiku asi čeká digitalizace rozhlasového vysílání. To znamená, jestli si dneska naladíte 80 televizních programů, když si některé koupíte v rámci digitálů, tak je možné, že za 6 let v podstatě i rozhlasové vysílání nebude o nějakých 4 celoplošných, ale bude digitální, to znamená, tam ta nabídka a vůbec jako paleta bude rozhodně širší. Takže pokud je o zastoupení s těm otazníkům historie ve veřejném prostoru rozhlasovém, tak je to rozhodně otázka těch hlavně dvou stanic Vltavy a Pluska, to už jsem řekl. To zaměření pořadů je, jak říkám, velký otazník, aby se nedržela jenom hranice té svobodné Evropy v té tradici. U spolupráce s odborníky se dá říct, že Český rozhlas z velké části v těch posledních letech vsadil v mnohem intenzivnější míře na spolupráci s profesionálními historiky. Je to nejsou jenom ti v dobrém nadšení amatéři, kteří to připravují, byť komunikace s některými redaktory, byť mají vystudovanou historii, může být i docela zajímavá, protože si nechali nějaký svůj pohled, ale v tomhle si myslím, že rozhlas se hodně drží v tom, že si zve odborníky do těch diskuzí. A když srovnáme tu veřejnoprávní roli Českého rozhlasu, která by měla být i vzdělávací, neříkám přímo vychovávající, a srovnáte to se soukromými vysílateli, tak bychom spočítali na prstech možná dvou prsté ruky, že se impuls či frekvence jedna a další budou věnovat historii jenom v den výročí a připomenutí něčeho, co bude bulvárně zajímavé, rozhodně ne nějak systematicky. Takže v tom je Český rozhlas, ať už si budu myslet o mnoha jeho aspektech, v rámci rady si myslím jako cokoliv nezastupitelné veřejnoprávní médium, pokud jde o komunikaci historických témat. A je otázka, jak by měl ještě intenzivněji vstoupit třeba do toho procesu vzdělávání, kterému se příliš nevěnuje, a to propojení s těmi rámcovými vzdělávacími programy a vůbec školským systémem. Tady vlastně moc není, je to neustále hledání těch vzdělávacích projektů. Uvidíme, jak si s tím poradí. No a to, co je velmi citlivé, je otázka názoru na historii, jak říká, pokud si to drželo tradici Svobodky, tak samozřejmě ty názory na minulost, ale možná i politickou současnost jsou trošku jednoznačnější. Myslím, že i nás čeká v podstatě pluralita ve smyslu interpretace některých historických událostí, která se projeví v tom veřejnoprávním médiu. Zatím, pokud byste hodnotili pořady Českého rozhlasu, pokud je o moderní a soudobou historii, tak byste v mnohem museli konstatovat, že je to silně tradice svobodné Evropy a řekněme zjevování nebezpečí totality, despocie, diktatury a opomíjení jiných témat. Podle mě se to generačně změní, jenom teď si to ještě táhne tuto tradici, která tam je, ať už chceme nebo nechceme. Tak toliko má trošku přetažená půl hodinka. Děkuji za pozornost a předávám na druhou polovinu Českou televizi. Dámy a pánové, já budu mluvit ve stoje, já to v sedě příliš neumím, takže to pořeším tím, že si takhle stoupnu. Navážu vlastně na pana docenta Stehlíka takovým pokusem o pohled na to, jak to funguje v tom druhém veřejnoprávním médiu v České televizi, ale samozřejmě ten můj pohled bude v některých ohledech jiný. Já vám asi nedokážu nabídnout takto komplexní zhodnocení minulosti, současnosti a budoucnosti. Bude to do větší míry možná pohled zevnitř a samozřejmě pokud zvenčí, tak spíše pohled diváka, který je zároveň historikem a sice se na tom částečně ve formě těch diskuzních pořadů podílí, ale částečně to vlastně vidí i s určitou mírou odstupu.
Když se podíváme na tu aktuální situaci, tak vlastně Česká televize disponuje několika kanály, kde dostávají dějiny prostor. Dalo by se říci, že je to vlastně velmi výhodné, protože ono to umožňuje vlastně určitý diferencovaný přístup z hlediska témat, z hlediska jejich zaměření na cílové skupiny diváků. Ne vždycky to ale tento přístup nutně zaručuje. Když se na to podíváme konkrétněji, tak ČT2, 24, Dčko, to jsou asi ty kanály České televize, kde prostor věnovaný dějinám je jednoznačně největší. Je těžké to nějakým způsobem jednoznačně vymezit, jestli dostávají, řekněme, převzaté dokumenty spíše prostor tady nebo onde, ale obecně se dá říci, že speciálně ta ČT2 je nově vlastně tímhletím směrem profilována. Když se podíváte na její programovou skladbu, tak tam velmi výrazně se uplatňují právě tedy zahraniční převzaté dokumenty. Dokonce jsem se setkala s tím, že v některých kruzích je ČT2 vzhledem k obsahu těchto dokumentů přezdívána Hitler kanál, protože jaksi ten akcent na druhou světovou válku a na nejrůznější spodobňování právě osobnosti Adolfa Hitlera pod nejrůznějšími zhodnými úhly samozřejmě přitahuje. Je to téma, které je nosné, zajímavé, divácky nesmírně atraktivní už mnoho let. A takže nejrůznější pořady typu Hitlerovi muži, Hitlerovi ženy, Hitlerova zvířata, to úplně to poslední ne, i když samozřejmě jeho fenka Blondý tam také občas dostane prostor, tak to tam samozřejmě objevujeme také, protože upřímně řečeno fascinace zlem, fascinace ale zároveň nedávnými dějinami, které svým způsobem vlastně ještě sdílíme tím, že minimálně je tedy známe zprostředkovaně třeba z vyprávění rodičů, prarodičů a podobně, tak to je něco, čím se logicky cítíme být osloveni více než nějakými historicky vzdálenějšími obdobími. Takže i ten důraz na druhou světovou válku a jaksi na toho hlavního technologa zla je z tohohle pohledu vlastně pochopitelný. I ten prostor vlastně věnovaný převzatým dokumentům na ČT2 má tedy svoji určitou logiku. Je to samozřejmě zjednodušující, ale přece jenom jaksi prostor věnovaný tomu našemu dnešnímu expoze neumožňuje úplně přesně diferencovat, co všechno ještě může tedy divák, když chtivý historie na ČT2 vidět. Ale já bych se po tomto charakterizování vlastně toho, co tam asi může vidět v největší míře, zastavila u 24, protože to je záležitost ohromně zajímavá zase právě tím, že je to primárně zpravodajský kanál, který jednak tedy má samozřejmě své stálé pořady, diskuzní cykly, o kterých budu mluvit za chvilku, ale také právě tím, že je to kanál zpravodajský, že vlastně umožňuje bezprostředně reagovat na aktuální situace, tak začal dávat vlastně prostor určitým, řekněme, tematickým večerům nebo tematickým pásmům ve vazbě většinou tedy zase na výročí. V tom je to podobné situaci v rozhlasu, v tom, že zase pokud jde o důležitá, významná výročí, zejména novodobých dějin, tak samozřejmě na té 24 není problém udělat k tomu celý večer, pozvat tam historiky, pozvat tam případně i pamětníky a zabývat se s tím, jak si ze všech možných tedy úhlů pohledu. Obrovská výhoda je samozřejmě v tom, že tam člověk není potom, nebo ti tvůrci, že tam nejsou tolik limitováni tím, čím jsou limitováni třeba tvůrci stálých diskuzních pořadů, to jest tedy délkou. No a potom bych se chtěla jenom velmi stručně zastavit u ČTDčko, což může tady působit tak, že to je vysloveně tady orientované na děti, ale i tam najdeme vlastně pořady s historickou tematikou, najdeme tam třeba převzatý britský cyklus Děsivé dějiny, což je zase záležitost, si myslím, zajímavá, přínosná, kdo má malé děti, tak se na to možná kouká, nebo menší děti. A rozhodně je to vlastně také způsob, jak nějakou formou, byť tedy přes ty převzaté pořady, dávat prostor dějinám v České televizi. Nelze nezmínit, alespoň tedy velmi stručně, vzrůstající konkurenci soukromých televizí, protože když se podíváte třeba na kanál Prima Zoom, kde je celá řada velmi kvalitních převzatých dokumentů, tak vlastně vidíte, že ta veřejnoprávní televize není jediným médiem, které si uvědomilo, že minulost může být divácky velmi atraktivní, velmi přitažlivá a že se s ní dá určitě zacházet velmi, velmi zajímavě a velmi perspektivně. Tak, teď opustím obecný úvod a zastavím se u
toho, co upřímně řečeno asi umím nejvíc, protože se na tom podílím, nebudu se plést do těch věcí, ke kterým mám přece jenom vzdálenější vztah a mohu je přiblížit spíše jenom zprostředkovaně. Geneze diskuzních pořadů o historii v České televizi. To je záležitost, která je zajímavá i z hlediska vlastně toho vývoje bezprostředně po roce 89, protože ten vývoj sám vlastně svědčí i o proměnách toho, jak je vnímána historie z hlediska toho, nakolik se o ní dá diskutovat. Nebo nakolik vlastně má být předkládána veřejnosti k vnímání v podobě nějakých jaksi ucelených celků, jimiž mohou být třeba historické dokumenty. V té diskuzi vlastně vždycky máte určitý prostor, nevíte, co vám přesně řeknou ti diskutující, někteří jsou předvídatelní, ale ne vždycky to tak nutně musí být. Takže i ten formát vlastně diskuzního pořadu se nějakým způsobem vyvíjel a to, jak se vyvíjel, tak vlastně odráží i třeba, řekněme, měnící se vlastně fungování historiků v rámci české společnosti polistopadové. Velmi stručně, když se podíváme do 90. let 20. století, to je jakási prehistorie televizních diskuzí o dějinách. Samostatný pořad tohoto druhu tehdy neexistoval, historici tedy dostávali prostor, ale dostávali ho spíše v rámci šířeji koncipovaných diskuzí. Z Brna se vysílal klub Netopír, z Prahy pořady nazvané Sněží, nebo literárně zaměřený pořad 333 a podobně. A tam se samozřejmě celá řada historiků uplatnila většinou tedy ve spojení se specialisty z jiných oborů, nebyly to zpravidla tedy diskuze čistě jenom historické. Ovšem je to doba, kdy se do popředí pozornosti médií začínají vlastně dostávat zdatní rétoři z řady historiků, Jiří Rák, Robert Kvaček a jednoznačně nejvýrazněji Dušan Třeštík, který se stal svého druhu fenoménem, člověkem opravdu tedy schopným v živém vysílání na ploše 2 či 3 minut říci to podstatné. A domnívám se, že od roku 2007, kdy Dušan Třeštík zemřel, tady nikdo takový, kdo by ho adekvátním způsobem nahradil, není, přestože vyrostla celá řada třeba mladších a velmi zdatných diskutérů, tak fenomén, který představoval on v rámci televizních diskuzí, ale vlastně i v rámci jiné prezentace historie v jiném prostoru, to je doposud, se domnívám, nenahrazeno. Když se podíváme na další věc, a sice na přednostní orientaci na témata před rokem 89, cíleně upozaďovaná, tendenčně vykládaná či tabuizovaná, no tak to je přesně to, co vlastně v 90. letech se stává jakousi mantrou toho, jak se diskutuje o historii v České televizi. Do popředí se dostává zájem zejména tedy o první republiku, u níž do určité míry oprávněně existoval pocit, že před rokem 89 na ní bylo nahlíženo nespravedlivě, tendenčně. A také samozřejmě české země v rámci Rakousko-Uherska, protože ten určitý takový sentimentální monarchismus, který tehdy ovládal v 90. letech docela výrazně, část intelektuální české společnosti, dnes bychom možná řekli pražské kavárny nebo pražské lumpenkavárny, nebo jak bychom to sociologicky vhodně vymezili, tak tohle bylo přesně to, co jednoznačně táhlo, protože tady existoval určitý hlad po těchto tématech. Potom dívat se vlastně v té době teda ještě téměř jaksi nekriticky, pozitivně na první republiku, dívat se vlastně s takovým jako dojetím na dobu císaře Františka Josefa I. a podobně. Až postupem času, až vlastně v průběhu několika dalších let se dostávají do popředí televizních prezentací historie, další témata, církevní dějiny, dějiny šlechty, nekomunistický odboj za druhé světové války třeba, ale také perzekuce období 50. let a podobně. Ono to souvisí s tím, že vlastně dorůstá nová generace historiků, kteří se už cíleně vlastně od svých studentských let profilovali na tyto tematické okruhy. Jsou to lidé v menší míře z naší fakulty, ale ve větší míře z takových institucí, jako je Ústav pro soudobé dějiny, Ústav pro studium totalitních režimů a podobně. Podobně kolegové, jako je Cuhra, Koura, Vaněk, Blažek, Stehlík samozřejmě, když jsme u těch soudobých dějin a podobně. Když by si člověk vlastně chtěl udělat představu o tom, co bylo vnímáno jako takové to do té doby dějinné tabu, které je potřeba v průběhu 90. let vlastně překonávat, doplňovat, dávat mu prostor, tak je skvělým zdrojem a dneska už vlastně dokumentem doby kniha Jana Křena, což je taková útlá brožurka nazvaná Bílá místa v našich dějinách, vydaná v roce 90, kdy on vlastně
vlastně se zamýšlí nad tím z pohledu tedy člověka, historika v roce 1990, co bylo doposud opomíjeno a co teď musíme dohnat. Takže on tam samozřejmě nezmiňuje jenom témata z nových dějin nebo z novodobých dějin, ale třeba i české baroko a další záležitosti. Ta knížka vlastně dnes je tedy svého druhu pramenem, velmi zajímavým dokumentem doby, jak vlastně reflektoval historik v této situaci. Stav poznání, ale zároveň i stav vlastně tedy prezentace historických témat v tom veřejném prostoru. Když jsem se zastavila u prehistorie diskuzních pořadů, tak teď se podívám i na současný stav. A sice prizmatem těch pořadů, které jsou tak říkajíc jaksi dlouhodobé nebo stálé, které mají charakter vlastně nějakých ustálených cyklů. Úplně na počátku vlastně té snahy prezentovat historii ve formě tedy jakýchsi diskuzních cyklů stál historický magazín, který byl vysílán tři roky v letech 2006 až 2008 právě na 24. A byl to vlastně, i když samozřejmě jako tam fungovalo i určité potom tedy přesouvání mezi ČT2, 24, ale to už je téma na jaksi další speciální rozbor. Takže když se zastavím u historického magazínu, tak on byl charakterizován, mám to tam ocitováno v uvozovkách, jako diskuzní analytický týdeník o historických událostech a jejich aktuálních souvislostech. A vlastně byl tam i ten záměr dělat to tak, že tam budou témata z českých i světových dějin, ale že tam budou třeba i dějiny vědy, že se tam dostane třeba i na dějiny každodennosti a podobně. A střídali se tam vlastně čtyři scénáristé a moderátoři vždycky po týdnu. Byl to novinář Petr Brod, překladatel a publicista František Novotný, vojenský historik Eduard Stehlík, novinář a publicista Vladimír Kučera. A ten posléze od září 2007 přešel na nový projekt na historii CS a nahradila jsem ho já vlastně na tu dobu posledního roku a půl, kdy ještě historický magazín fungoval. Možná jaksi z nitra přípravy těchto pořadů je důležitá jedna informace, ani tak ne, že to byl pořad kratší než je třeba historie CS, jenom 24-minutový, ale spíše ta skutečnost, že se nestříhal, že se natáčel takzvaně jako falešný přímý přenos, to znamená, že co tam zaznělo, to tam zůstalo. Bylo to trošku náročnější na moderátory i na ty hosty, protože oni se opravdu jaksi museli vejít do toho času, ale zároveň z hlediska třeba ochoty některých odborníků se ho účastnit, to bylo v podstatě lepší, než je tomu u historie CS, protože mohl jste vlastně, pokud jste teda byl v pozici dramaturga nebo moderátora nebo někoho, kdo tam zval ty hosty, mohl jste vlastně těm lidem závazně slíbit, že se jim do toho, co tam řeknou, nezasáhne. Takže oni byli klidnější. Sice byli nervózní, že se nesmí zakoktat nebo že nesmí se přeřeknout příliš, ale zároveň měli jistotu, že vlastně do té jejich promluvy nebude zasahováno. A tady je vlastně i zvláštní pozorovat, jak se v průběhu let mění i ten přístup historika k tomu, jak se veřejně prezentuje, protože pro mnoho lidí třeba tahle skutečnost byla určující z hlediska toho, že neměli strach tam jít a zároveň měli určité obavy do pořadů, které se stříhají, protože se obávali, že zrovna to podstatné jim vystřihneme nebo zrovna to důležité, co by chtěli říci, se tam potom neobjeví, protože se do toho ve střižně zasáhne nějak necitlivě a to jejich vyjádření bude nějak překrouceno nebo změněno. Tohle to je věc, ze kterou jsem se ještě setkávala právě někdy kolem toho roku 2007, kdy jsem to začala dělat. A zároveň je to ale přístup, který mizí v současnosti. Historici už jsou vlastně daleko, je to možná i dáno určitou generační výměnou, daleko vlastně nakloněni otevřeně tomu, že se samozřejmě i do jejich promluv veřejných nějakým způsobem může zasáhnout a ta obava z toho, že se fatálním způsobem vlastně překroutí jejich vyjádření, je čím dál tím menší. Otázka je, co to znamená, jestli si z toho máme vlastně vyvodit to, že jaksi klesá váha toho veřejného vyjádření, že si ten člověk vlastně může říct, že je to jedno, to se nebudou brát tak vážně ti, kteří to uvidí nebo uslyší. A nebo jestli je to, řekněme, větší mediální otužilost historiků. Sama na to nemám odpověď. Pak, když se zastavíme tady u toho pořadu, který do velké míry vlastně i historický magazín nahradil, tak je to samozřejmě Historie CS, která začala v roce 2007, dočasně v roce 2009, vlastně v roce
kdy Česká republika byla předsednickou zemí Evropské unie, tak to bylo přejmenováno na historie EU a také i volba témat tomu byla vlastně trošku přizpůsobena. Pak se došlo tedy zase, pak tedy došlo k tomu, že se to zase vrátilo k tomu původnímu názvu historie CS a pod tím to funguje dodnes. Pořad má 52 minut, svého času byl zkrátce na 40, pak jsme se zase vrátili k té délce 52 minut. A hlavním scenaristou, moderátorem je Vladimír Kučera, který se specializuje spíše tedy na novodobé moderní dějiny. To starší tam zastupuju já, ten poměr témat ze starších a novějších dějin je zhruba 1:3. A mění se to samozřejmě ale v čase, v závislosti třeba na konkrétních výročích, takže teď, když bude husovské výročí, tak tam určitě středověk a husité dostanou větší prostor. Obecně tedy platí, že Vladimír se spíše drží novějších dějin a těch starších s jednou absolutní výjimkou. Všechno, co je husitství, dělá Vladimír. Mě to zaprvé příliš nebaví a on je Žižkovák, takže jakožto člověk ze Žižkova s takovým poměrně jaksi silným osobním vztahem k husitské tradici, to dělá rád a dělá to radostně a teď zrovna tedy bude připravovat dva díly, které se týkají právě Jana Husa, protože má tedy důležité kulaté výročí. Co se týká ještě jedné vlastně takové spíše technické záležitosti, která je ale důležitá pro vyznění toho pořadu, tak to je místo, kde se to natáčí. Historie CS se tradičně, protože to byla taková téměř jakoby vlajková loď toho, jak se prezentuje historie v diskuzních pořadech v České televizi, tak se na ní úplně nešetřilo v minulosti a natáčela se na místech, která nějakým způsobem souvisla s tou tematikou, o níž byla řeč. Takže pokud kníže Oldřich, tak Sázavský klášter. Pokud bitva u Hradce Králové, tak se jelo na bojiště ke Hradci Králové a tak podobně. Pokud bitva u Lipan, no tak když ne teda to pole u Lipan, tak aspoň tedy Maroldovo panoráma. A takhle to celkem radostně fungovalo poměrně dlouho, teď už samozřejmě i v důsledku finančních úspor se ta situace změnila, takže ty diskuze jsou natáčeny ve studiu v budově České televize na Kavčích horách a pouze dotáčky se vlastně dělají venku v terénu, které se tam posléze tedy vkládají. Jinak, jak jsem říkala, pořad se přetáčí, následně se stříhá, dočišťuje se vlastně, takže on pak působí takovým jakoby trošku možná sterilnějším dojmem, než působil ten historický magazín, ale to už je osud všech pořadů, do nich se tedy zasahuje střihem. Abychom se nebavili jenom o diskuzních pořadech, tak se podíváme obecně na dokumentární cykly o historii v České televizi, to znamená na dokumenty, které primárně tedy nejsou diskuzními pořady. Tady zase můžeme vidět zajímavý vývoj od 90. let do současnosti, protože já už jsem říkala, že po roce 89 tady byla tendence vrhnout se vlastně na ta opomíjená témata. Dá se to ilustrovat na řadě příkladů, já jsem tam zmínila alespoň třeba za všechna jeden pětidílný seriál Habsburská monarchie a České země z roku 1994, kde se vlastně zase rekapituloval ten český historický příběh od roku 1526 do roku 1918, kde se akcentovalo právě to, že české země byly tedy součástí nějakého širšího státního celku a tak dále. Pak se tam docela zajímavým způsobem ještě v těch 90. letech projevovaly určité pokusy o netradiční zorný úhel pohledu na dějiny. Já bych zmínila cyklus, který se jmenoval Lapidárium, což byly příběhy věcí. Vždycky to měla být věc, která, nebo jejímž prostřednictvím tedy bylo možné nabídnout nějaký vhled na určitou historickou událost. Takže se tam objevovaly, tuším, takové záležitosti jako Napoleonovy saně, na kterých údajně prchal z Ruska, které jsou na zámku ve Slavkově, ale přiznejme si, že na dalších asi třech českých zámcích jsou také ty samé autentické saně. Takže ne vždy to bylo úplně jaksi jednoznačně obhajitelné z hlediska autenticity těch předmětů, ale ten nápad nepochybně tedy byl nosný, byl zajímavý. A zároveň v 90. letech ještě jsme svědky vzniku jednoho projektu, a sice takové snahy o komplexní obraz českých dějin. Tady je zajímavé, jak se potkávají vlastně filmaři, dokumentaristé z historiky, protože takovou mantrou historiků od času Palackého bylo, že teda jako my budeme ta generace, která napíše tu syntézu a která ji tady zanechá těm dalším generacím. Teď se to teda podařilo nakladatelství Paseka, když byly završeny velké dějiny zemí koruny české, protože tam se to tedy dotáhlo jaksi do té finální podoby, kdy je to opravdu tedy od toho raného středověku k dnešku.
knížku. No a něco podobného se občas tedy objevuje i ve veřejnoprávních médiích a příkladem toho je 77-dílný seriál Kronika Česká, který opravdu tedy zase od toho nejstaršího období až do nových dějin mapuje vlastně ten český historický příběh. Ten seriál je dnes zase zajímavý jako určitý dokument doby nebo historický pramen. On svědčí o určité obavě tvůrců, teď mluvím o těch filmařích, kteří to dělali, z toho dát prostor historikům, kteří opravdu třeba byli specialisty na to konkrétní období. Takže se lze setkat s tím, že takový jeden z hlavních jako průvodců toho pořadu, Petr Čornej, vlastně hovoří třeba i o tématech, kterým se sám bezprostředně jako badatel nevěnoval, ale právě ta sázka na ně, jakožto na člověka mediálně dobře použitelného, tam fungovala. Dnes by se to asi dělalo jinak, domnívám se, že ten prostor věnovaný, nebo tedy ta důvěra filmařů směrem tedy k historikům, kteří se věnují té své konkrétní době, by asi byla větší, že by nebylo nutné mít tam vlastně několik vybraných speakerů, kteří už jsou vyzkoušení, ale kteří už jsou také svým způsobem teď při vší úctě k ním poněkud okoukaní. Co se týká 0. let 21. století, tak tam jsme svědky určitého posunu, vznikají věci, které mají charakter zajímavých experimentů. Vzniká třeba cyklus, který se jmenoval Dějepis na ruby. Zase to vlastně zvláštním způsobem koresponduje s tím, co se děje v historiografii, v dějepisectví, v psaných dějinách, protože tohle je doba, kdy se k nám dostávají takové záležitosti, jako jsou takzvané kontrafaktuální nebo virtuální dějiny. Jinými slovy řečeno, co by kdyby. Co by, kdyby na Bílé hoře zvítězil Fridrich Falcký, kdyby u Lipan zvítězila ta druhá strana, než tam zvítězila. Kdyby Turci 1683 dobili Vídeň. Takže v podstatě takovéto konstruování alternativních dějin a právě v tom dějepisu na ruby to klasicky zase třeba přes takové ty neurologické body českých dějin dostávalo zajímavě prostor, zase byly to takové věci jako Mnichov, Bílá hora, zrovna teda Lipany a podobně. Pak se objevují samozřejmě pořady i v souvislosti vlastně s redakcí Křesťanského vysílání, které akcentují do té doby určitý opomíjený křesťanský rozměr historických témat. Jsou to takové cykly jako Svědci a svědci o výrazných osobnostech, potom cyklus Zasvěcení, který se zase věnoval třeba řeholním řádům a podobně. Ale také se vlastně objevuje určitá recyklace starších formátů. Když jsem tady zmiňovala ten cyklus Lapidarium, tak cyklus, který se jmenoval Příběhy předmětů, není vlastně nic jiného než záležitost, která jakoby znovu vzkřísila, byť v takové méně sofistikované podobě, to Lapidarium. No a potom vlastně jsme svědky takového téměř boomu, výbuchu krátkých pořadů na libovolná témata, které svým způsobem působí, jako kdyby sloužily k vyplnění času mezi reklamními bloky. Ta jejich stopáž někdy byla opravdu kratička, 8-minutová, třeba nejdelší měly 18 minut, a to už jsou cykly, které dnes jsou sice občas reprízovány, ale už takto masivně, tak jako v 0. letech 21. století nevznikají cykly nazvané třeba Střípky času, 72 jmen české historie, Bílá místa, historické mini příběhy a kuriozity a podobně. Někdy šlo o opravdu tedy takové svým způsobem velmi zvláštní pořady, já se k tomu jejich obsahu ještě možná vrátím v úplném závěru té přednášky. Když se podíváme na žhavou současnost, tak v 10. letech 21. století je výrazná orientace na výročí. Vznikl seriál věnovaný atentátu na Heydricha. Ve formě seriálu se Česká televize vlastně zabývala začátkem první světové války. Samozřejmě, že je to koncipováno vlastně jako sled pořadů k tomu konkrétnímu výročí, ale byť to není pořád primárně diskuzní, tak tam dostávají prostor historici, jsou tam tedy ty takzvané mluvící hlavy, které něco sdělují více či méně sofistikovaně, ale je to zase tedy konfrontováno s dalšími dobovými materiály, s citacemi z pramenů, s autentickými předměty, které mohou přiblížit tu konkrétní dobu a podobně. Když se zase podíváme na ty poslední projekty, tak jsou tady důležité vlastně experimenty s přesahy mimo výchozí médium.
publikum. To je to, o čem hovořil vlastně už Michal Stehlík ve vazbě na rozhlas. Když se podíváte na takové projekty, jako jsou třeba Dějiny udatného českého národa nebo České století, tak tam vidíte jasnou provázanost vlastně s knihami, s internetem, v podstatě s prezentací toho projektu ještě na jiné úrovni, než je ta úroveň primárně filmová. Ono je to pochopitelné u těch Dějin udatného českého národa, protože Lucie Seifertová nejprve vlastně udělala tu knížku, posléze teprve z té knížky vlastně vznikal seriál pro děti prezentující právě tyhle ty záležitosti ve formě takových jaksi krátkých příběhů. A posléze vlastně ještě na internetu, kromě toho, že se tam objevují ty, nebo jsou tam vlastně k dodatečnému zhlédnutí jednotlivé díly toho seriálu, tak tam je na to třeba ještě navázaná soutěž, kterou si ten malý divák vlastně může také udělat, může si tam vlastně osvěžit znalosti, které třeba i načerpal ze zhlédnutí toho konkrétního dílu a podobně. No a i České století Kosatíkův projekt vychází vlastně v knižní podobě jako komiks, ty jednotlivé díly Českého století jsou samozřejmě zase také anoncovány v České televizi, takže i v téhleté vazbě vlastně vidíme, že ten výchozí produkt nějakým způsobem vlastně dokáže komunikovat více směry na více úrovních ve více mediálních podobách, než je jenom ta původní, ve které vznikl. Klasicky to platí samozřejmě tady o seriálu Retro, který běží už velmi dlouho a který je nesmírně populární, ale zároveň tedy je to přesně ten seriál, kde se dá dokumentovat zase to, co říkal už můj předřečník ve vazbě na rozhlas, a sice, že v rámci prezentace historie ve veřejnoprávních médiích velmi výrazně dominuje ten zájem o dobu relativně nedávnou. V případě Retra právě třeba o každodennost, řekněme v období normalizace, ale potom už vlastně tedy i v 90. letech, protože samozřejmě ono už se to potom posouvá i do dob, které většina z nás pamatuje poměrně, jaksi v poměrně svěží podobě. Tak, blížíme se k závěru a blížíme se k otazníkům. My jsme se s panem docentem Stehlíkem dohodli, že oba budeme končit otazníky. U České televize, když to beru ze svého samozřejmě subjektivního pohledu, tak jedním z největších otazníků je vlastně vymezení cílových skupin. Na koho Česká televize míří svými pořady věnovanými dějinám? Kdo je tou cílovou skupinou? Jsou to diváci starší, konzervativnější, kteří tedy budou o víkendu večer sedět doma a pustí si tu televizi, nebo je tam ta představa, že je to zacíleno i na mladší generace, které si to třeba teda nepustí v sobotu večer, protože mají lepší zábavu, ale dodatečně si to třeba pustí na internetu. Tohle to je vlastně jedna z kardinálních otázek. Pak je tam samozřejmě otázka zpětné vazby, protože určitou zpětnou vazbu České televize poskytují průzkumy sledovanosti, takže se dá třeba i, když jsem mluvila o těch diskuzních pořadech, u těch jednotlivých diskuzních pořadů vlastně vypozorovat, že určitá témata zkrátka táhnou víc než jiná. Určitou zpětnou vazbou samozřejmě je třeba i možnost diskuze pod prezentací toho pořadu zase tady na webových stránkách České televize. Speciálně u historie CS zpětná vazba poskytovaná tímhletím způsobem si myslím, že je úplně k ničemu, protože já se na to dívám vždycky tak jako na ty diskuze tak jednou za dva měsíce, protože ono to nemá častěji smysl a tam v podstatě diskutuje několik diváků, které to zjevně baví, kteří by se rádi vyjadřovali vlastně i třeba k tomu, jaká témata tam zařazovat nebo k tomu, jakým způsobem ta témata byla prezentovaná. No a pak je tam několik psychopatů, kteří tam tedy píší takové jaksi velice dlouhé, nekonečné projevy o tom, jak oni to vidí, a zase tedy někteří jim zdatně se pokoušejí oponovat. Je otázka, nakolik třeba administrátorsky do těchto diskuzí zasahovat, aby to nemělo charakter vysloveně cenzury, takže to je zatím také takové nedořešené téma. Pak je tam samozřejmě zase věc, kterou také zmiňoval docent Stehlík ve vazbě na rozhlas, a to je míra spolupráce s odborníky. Tady je otázka, co se vlastně od těch odborníků, od historiků v tomto případě čeká. Jestli se od nich očekává vlastně tradiční nebo takový tradicionalistický pohled na věc, jestli se od nich očekává vlastně spíše inovativnost, je to, myslím si, různé, tedy případ od případu. Dá se z hlediska volby témat samozřejmě volit potom ještě konzervativnější přístup, který se váže na nejrůznější výročí, na osvědčená témata, která se pak samozřejmě v České televizi objevují opakovaně, ale dá se říci, že jako právě tohle svým způsobem divák čeká, tak nejsem si jistá, jestli je tak konzervativní, nebo jestli se ho to Česká televize naučila být takový.
Potom, co se týká toho inovativního přístupu, tak tam musím říct, že třeba z věcí, kterých jsem se nějak přímo účastnila já, nebo které se mě týkaly, tak vlastně ty nejzajímavější, ty svým způsobem vlastně i nejinovativnější nebyly realizovány. Je to hrozná škoda, protože třeba jedním z nich byl ohromně zajímavý seriál, zase zacílený tedy na dětského diváka, kdy vlastně ten princip byl postavený na tom, že detektiv, hrál ho Jiří Mádl, jmenoval se Mádlov, podle Márlov, tak je oslovován historickými osobnostmi, které potřebují jaksi jeho zásah, jeho pomoc, a on cestuje v čase, vrací se vlastně do minulosti a má tam vždycky vyřešit nějaký problém. Takovou duchovní matkou tohoto projektu byla novinářka Petra Konrádová, dnes tedy provdaná pod jménem Petra Svoboda, a spolupracovali jsme spolu na dílech věnovaných mému období, to je 16. až 18. století, díly k novější dějinám, ke 20. století měl zase jako historik dělat Petr Koura a podobně. Dospělo to do fáze takového jakoby výchozího pilotního zpracování některých těch témat, ale do konečné realizace se to nedostalo, protože dramaturgie České televize zkonstatovala, že pro děti, že je to tak jaksi vymyšlené sofistikovaně s důrazem třeba na určitou ironii nebo odlehčenost, že pro děti by to asi bylo nesrozumitelné. Já si myslím, že je to hrubé podcenění tedy dětského diváka, ale každopádně vlastně věc, se kterou jsem se setkala v posledních letech a která mi připadla vlastně nejoriginálnější, nejzajímavější, tak se ukázala jako příliš málo konzervativní pro dramaturgii České televize. Otázka do budoucna samozřejmě zní, co je cílem, co vlastně chceme, nebo tedy co by měla veřejnoprávní média chtít pro své diváky. Jestli jim v rámci prezentace dějin chce nabízet očekávané, jestli je chce nějak vychovávat, edukovat, poučovat, nebo jestli je chce provokovat a jestli chce, aby viděli věci jinak. A ty tři otazníky, to není, že bych se uklikla, to jsou otazníky pro vás, protože každý si tam vlastně může doplnit tu svoji otázku, jak to sám cítí, nebo jak ji sám vlastně pociťuje jako klíčovou, jako důležitou, a jak by vlastně sám i ji postavil ve vztahu k veřejnoprávním médiím, ale nejen k ním, protože upřímně řečeno ta otázka, jaký interpretační klíč vlastně nabídnout, ta se netýká jenom České televize. Minulý týden jsme seděli v Národním muzeu s panem docentem Stehlíkem nad vlastně novou expozicí Národního muzea, nad tím, jak koncipovat tu novou stálou expozici českých dějin v Národním muzeu. A ty otázky, které vyvstávají ve vazbě na prezentaci dějin v rozhlase, v televizi, tak vyvstávaly i v souvislosti s prezentací dějin právě na půdě Národního muzea. Protože ani tam vlastně není v téhle chvíli jasné a bude potřeba nějakým způsobem vlastně si vyjasnit, co tím chceme říci, co tím chceme vlastně sledovat, jestli nám půjde jenom o nějaký popis toho, jak se události udály, jestli tam v podstatě chceme nabídnout něco jiného ve smyslu určitého poselství, které tam tedy má být zašifrováno, což je samozřejmě také záležitost velmi sporná, jestli vlastně tím klíčovým jakýmsi referenčním rámcem pro to komunikování o dějinách má být třeba pluralita identit, pluralita, řekněme, určitých pravd, které mohou fungovat, existovat vedle sebe. Já se domnívám, že zrovna třeba tahle ta cesta se jeví jako docela nosná, jako docela schůdná, nejen v televizi, nejen v rozhlase, nejen v Národním muzeu, ale obecně ve veřejném prostoru, kde je potřeba asi, a i se to očekává, dávat dějinám nadále prostor a zároveň tedy samozřejmě i si vyjasňovat, co od toho čekáme, co nám to může dát, co to může dát třeba dalším generacím a co to vlastně může znamenat i pro naši identitu a pro to, jakým způsobem si tu identitu chceme sami dál třeba formulovat, definovat, vymezovat. To je z mé strany vše, já vám děkuju za pozornost.